Tak čau, já jsem Sandra, jsem tady jsem s tady s Lenkou, Kubou. no někdy Lenku. Lenko, pamatujete si ty kafíčka? A s Kubou, no to určitě neznáte. A jak dneska můžete podle názvu vědět, jdeme do opuštěné školky, my jsme tam s Leňou byli před týdnem. A jo, byli jsme tam. Byli jsme tam, no. Byli jsme tam. Ale nedostali jsme to. My jsme tady taky, když jsme to jenom procházeli. A No do a... Avily jste byli? Ne, no to jenom okolo prošli, jako terén jsme prošli. Takhle to musíš, vždycky, když někam jdete, to je i pro vás, když někam jdete, musíte mít aspoň týden nebo měsíc, podle toho, no spíš ten týden, prohlídli celý areál, jestli tam jsou kamery a nejbližší prostě věci, abyste věděli, jak ten barák je, není na spadnutí a takovýhle věci. Takže, au. No a co? Koukej, ježišťák. Takže a my se uvidíme u té školky, takže čau. Jsme tady u té školky a jenom to vidíte, ale tamhle to vzadu je ta školka a my se tam musíme dostat. Co je? To jsou takové auta nebo co? Takže, ty šura. Víš, jak to přelizovat, jak jste to přelizali tohleto? Normálně takhle přes. A čím koukejte na Lenku. Dále se to podleze. Ty se tam ale nevejdeš. Pak to nápadný. Dobrý, no. Na telefon, já to přelezu. Tak, a jdem na to. Nejhorší je tady na tom... prdele kopřiva. Piči s žoubou. Nejhorší je tady na tom, že tady chodí lidi a auta a tohle. Kuba nebo já, si jde první na Meissnera. Takže první tam vleze. Nebo jasnej. Měj si a ještě něco sežere. A potichu do piči, vy tady žmete. A taky se říká, že tady strašilo. No tak jdem to, Kubo. Mluv. No co ty víš, že tam něco je? Kuba už tam jednou byl. Tak a mluv co? No mluv. Co jste tam viděli? Co tam viděli? A to našel tudičům. To se normálně by vylomit. Jako jo, no. A to je lepší jít pod chodem, ne? To je... Pod tím. A Já jak? to něco vybavne, víš, jako Meissner, vole. A co, že mi vybavne Meissner? Jo, no. Takhle do toho, pojďte se podívat. Tamhle díra a do té se musí vlízt. Já jsem tu díru viděla, ale co když se tam zaseknem, vole. Jo, no. Já jsem tam taky nezasel. A tamhle je taky díra, ale. Tam tudy se nikam nedostanu. Takže jde první, Kuba. Ty jsi tam byl. Zkusíme vylomit ty dva. Radši, viď? Jo. Když to nepůjde, tak to Ale na... to je Já se totiž bojím, že tam něco Je udělá. to svážený? A to když tak první, protože jsi tady byl první. A jsi jediný chlap. No. Jo, těma. Ne, to je holčička. Podívej, baletka, jako... Na ty hleníku. Ne, já se bojím. Ale fakt, ono se to tam nahoře hýbe. Počkej. To je přidělaný, ale to ti nepůjde. Nebo vlíz přistat. Když se běže nahoru, že to ti nepomůže. Vlíz nahoru, Jo, přes balkon. Vlastně, vole, tam ti nepolezu, vole. to tam bych podíval. Jo, jsme nějaký vylezl na ten okap. Jdeme tam tudy. Pojď ty, škaredá. Dělej. A Sandra jde první. Nejdu. Jdeš první, ty vole. Ty jsi tak chytrej. Ty jsi chlap, ty jsi tady byl. Jen pokud Teď je to holčička, ti to říkám, vole. A do piče. A on se bude k natěsi jak dement. Ne, si... Má si brát dolový kalhoty. Tak jdi. A jak se pak vyleze zpátky? Tou dírou. Už zás. Jo. Jelej, les tam. Já nevím, jak se jde pak zpátky. To je jedno tou dírou. Nebo okna. Jo, jasně, vole, vyrvem. Co tak? Jsem za tebou. Pojď, Lení. Kachničky, vole. Jo. Že se skeče. Jsme malí. Tady pojím hází kamen. Já tady to dobré, ale
Děláš si ze mě prdel, že to je zahrabaný. Ty vole, klika. Hej, čo? Pojďte, Ty někdo kliku, vole. To si vemu na tam to majstra. už je spát. Au, jau. Já se do piče bojím. Ty čekajte, já se bojím do piče. Tady se teď vyleze. A co když to spadne? Jo, no. Padne. Dělej vlez tam. Jo, nejdupí. Dělejte, fakt. Zase tvoje dostane, Kuba. Ale já se fakt bojím. Podržte to a držte tam. Stal se teďka. Jako já se tam nebojím vlít, zase bojím toho, co když na nás spadne. Jako jo, no. Já tam nejdu. Pojď, už tam jsme. Teď to se to strčí tu hlavu. Ale ne, já se to... Jaký to tam je? Na. Telefon. Normálně na zadkem. Bacha, ty dveře se kejmou. Alenka. Je mi to Pojď normálně nohama napřed. první nohama. Já vím, to Sednout si jako na zadek, to je jedno, že bude zase. vole. A prostě opraš prst. Počkej, já si potřebuji... Suvenýr. Suvenýr. Klika. Počkej, ne, já si musím vytáhnout, protože to někdo, já si vytáhnu jenom tu baterku. Třeba baterku, jako telefon. Kudy? Teďka tady. Počkej, to tam je, že musím Tady něco odbude. Bacha. Kudy pak No, vás počkej, já vytáhnu ten Co asi telefon. schováme, ne? Hej, když tak... No, zapněme ho. Hej, počkej, já nevím, jak se zapínám, vole, jo, takhle. To je normálně. Počkej, ne. Já mám baterku na první straně, ale... Teď, kdyby ta baterka, víš co, jako vybila se. Jsme mohli si stáhnout do telefonu to vyvolávání. Ne, to je dobrý. Vyvolávání duchů. Počkej, tu jsme šli? Ale počkej ten telefon, to nemůžeš Ale natáčet. jako fakt. Já nevím, jestli jsme šli tudy. Musíš to tady projít. To není školka, vole, piče. To je školka. Jo. A vážně, jo. Nočník vidím. Jsem tady. Ty vole, Jo. vážně? Kanalizace. A proč nebe? Čapak. Co to je? Ty vole, Tohle to není tady to náhodou prádelna. au. Fakt. Jo. Co? Kam je? Tohle je chodba. Pamatuju si, kudy jsme přišli, no? To dostaneme tady, vole. Počkej, ale my jsme se tady projít, ne? Tady, jo, tady jsou ty schody. O, to bylo právě, ale prostě, víš. Jako, není dobrý jít poslední. Já tě slyším a vidím. Tady už je světlo. Ne? Počkej, to ještě sem, ne? Ne, jsem ne. Ej, Koupelna. Suchlý. já vím. Myslím, že je krvní. O, Cukrofony, co to bylo? Tady to byla třída nějaká. Tady je krvní. Suvenýrky. Já suvenýr. Natáčíš? jo. Já máš to Ale jdeme pomalej, vždyť to moc rychle. Ty položky tady ne. O, Jak byla opuštěná? ty pičo. Ty vole. Tak tohle je luxusní, jako. Jako jo, hele, ale jak dlouho je opuštěná? Jak tu fotku Mika fotila, tak to je takhle fotila. Co fotila Mika? No, Podívej na tu hračku tam. jdeme dolů. A tu Až je to půjdem tady nahoře, ne? A můžeš jít pak ještě na půdu. To půjdem taky. Taky nevím, jestli šel, jo. Ale to je luxusní, jakože. jo. Mně se strašně líbí tohleto. Světlo.
skla, pozor. Oh. Tady jsi byl? Jo, já jsem byl všude. Až, jo. Byl jsi na půdě? Na půdě jsi byl taky? Jo? A dole v těch schodbách, jsou ve sklepě? Jo. Tam tě nejde. Proč tam nejdeš? No a co, to je to tam. Asi nikdo není, co? Časem totiž chodí děláci. A jak se sem dostanou, taky přes ten sklep, ne? Musí to znát. Šťáci, víš, jak nenapohodí. Ale víš, to je ale větší, jako lepší, že měšťáci neznají se cestu. To by museli celý vypáčit. No, je to. Tam tady, víš, to potřebuje. Na bramburky. Tady jsem se bál pouštět docela díky, aby nespadl. Já bych teď chtěla bydlet. Tak, Mika říká, že ty tady celý to dát dokupy. tady to je jak, Jo, tam to je hustý, tam je taková prášková baža. tady to je jak v tom, jak kdyby byl nějaký zámek, jak zámku haly, jakože. Jo, přesně. Jsem vezmám nějakou na školní výlet. Počkej, to je to zábradlí, takový to. Vždycky chodí, víš. Tak to je to zábradlí, no děkuji, pojdi. Javorková. Nesmějte se. A nyní doprovází nikdo. Nikdy. To už nevíš, jo? A to byla předvádička paní Kateřiny Javorkové, moc vás máme Jsem rádi. na to koukala. Moc vás. Potom, děti, to jsou barokní. Ty jsi mi to sebral. To je rokoko. A počkej, co je tohle vůbec za to? To já vím, zabili jsem káču. Počkej, vyfotíme jí to. Vem sem. Jo, tam prostě kopy dveře. Kuchyň. Tady jsme rozbili lampu. Počkej, kde? Uvaříme si něco? Tady jsme rozbili talíř nebo něco takového. Bacha. Ne! Já chci. Počkej, já chci taky. Ale ne tady, ono tady nejde vidět. Pojď sem. Podrž to. Se bude ještě hodit, vole. A. A jdem tam teda. Já počkej, já jsem tím taky bacha. To je to hustý. Hodím se vám větší světlo. Ne, já bych na to nezahájil. Jak se zastavila? Teď Prejdic. byste vystavili tak super. Úřední papíry. Mám suvenír. Jo, Ale to se hodí domů. jo, každý si vezme, Papírovictví. počkej, každý si vezme nějaký suvenýr, ty máš kliku, ty máš tohle, když je to já. Já jsem ty záclony. Dvůr nad Labem. To je suvenír. Jo, tady je tam. Co tam je? Tady se zavírají malý dětí. Já jsem si chtěl lekla, vole. Dobrý. Tady je Václav Havel. Už to tady. Tady je prostě vykopával to dveře, myslím. Suvenír. Suvenír. Ty ho nás to klikal. Vidíš? Tady jsme prošli. Nechci žádnou, že... Já chci něco luxusního, co nikdo nemá. Žádnou kliku. Jo. Tady jsou ale luxusní koupelny. Jsou, ale úplně. Tady jsem nebyl, teda zase přiznám. Já sem půjdu. Sem nemůžete, vypadněte tady. Sem nemůžeme. Někdo něco potřeboval. Sem nemůžeme, tady jsou klučičí nožničky. Kuba se Co tam je? To bylo koukávali. Kuba se poprvé dostane na ženské záchody. Či tam je to červený, nebo co mi to... Jo, aha. Tam mě někdo kráme. Je tady máš zelepu, teda už nemá. Asi něco luxusního, co nikdo nemá. No co?
Suvenýrek. Tam na. Jo, tam je něco taky. Tady to jsou. Jsem tu lehátko. Já to jsem. A na půdě je co? Na půdě tam bude. Chcete na půdě? Ale ještě to musíme projít Ještě tady. jsme neprošli tady. Jo, tady jsme. Takže to je Tady se někdo hrál s... tady je ta místnost, kde jsme šli. To je ta místnost, jak jsem chtěla ty. To bylo otevřený. Jinak bychom to neprodali. Nebo bychom to spíše dospěli. Tady bych chtěl někoho Jo, pokud. tady jsme to byli s Mikou. Tady byla i Mika. Anetka, Mika, Kostя, Káťa a Jorben. Jorben, a to je to. Hoffman. Hoffman? Dá se fofolu? To nebude zase takový. A co je tady? To mají další chodby. To je ale velké, ono se to nezdá. Ono se to nezdá. Tohle byla školka, prej. Vana, to se vezmu domů. To bude můj suvenýr. Tady jsou papírnictví, jak to by ty koupelní potřeby. Sandra se, počkej, musíš se napustit vodu. Tam už ti teče teplá. Jste prdliva. Vezmu normálně vanu. Sandro, tak jo. Železo. Ježiš, ty vole. Železo. Ale ještě. Bacha, tady. Ne. Ty jsi jak... Hej, světlo, nevidím. Monitor. Tady jsou jedna. Železo pro Aleše. Další vana. Vana. Tady byla asi koupelna. A to je sedačka. Ty hračky, hej, koukejte. Sporáček, hele, nechceš sporák? Sandro, Já to bych želičku. Sandro, nechceš sporák? Sandro. Do prdele, ty vole, zrcadlo. Co to je? Suvenýr. To je asi nějaký sklad. Brácha. Koukejte, já mám suvenýr. Želičku. Želičku. Želička. Tam jsou ty hlavní věci. Kudy se přicházel. Tady to je pohled, že to je prostě chodba. Ale ono to mají zamčený, že jo? Ono to mají zapředu úplně. No to říkám, že to je hlavní věci. Policajti? To je ta hlavní věci. Vole. Ty kdybys to otevřel. Jo, víš, co tady dělal, prostě on do toho kopal. Přímo do toho kopal a rozbíjel tady. Hej, klacek, nechcete někdo klacek? Do zadečku. Nechce, není to ten klacek, co Počkej, jsme... vezmu měl takový barokní útvar. Aha. Mám tady Podě bratka, vole. svůj suvenýr. Mhm. Želičku na vás. Já mám papírnické potřeby. Želičku na vás. Na vlasy. Jo, teď jdem do toho. Jo, nahoře jsme to prošli. Tak jdem na tu půdu. A podívej se klote. Ne, do sklepu ne. To jdem na to cestou. A natáčíš to? Ty, kdyby to spadlo? Na někoho natáčíš to? Jo, jo. Natáčím. Ty vole, hej, kámo. Kámo, dej. Ta budova. Já vem světla. Tak, a teď jdeme na půdu. Tohle je půda? Co je? Jsem slyšel nějaký hlas. Jo, počkej. Hej, kámo. Jdem dolů, ne? Teď on stojí kejva. Co je? Tak jdi, ticho. Co je to? Ticho. Hej, kámo. O, jdem nahoru na střechu. A co je tohleto za budku? Hej, výťah, ne? Ale... Já to nebudu výťah. Tam pak půjdem. Tak po jednom, jo? Po jednom. Ne, pojď tam na.
Vlez nahoru. Jdeš, Leníku? Nebo Jde to na radši... střechu, Jo? ale já nejdu první. Tak vylez, já jdu první. Se bojím, že střecha může spadnout. No, podrž mi founa. Kde je Lenka? Už ne? Jo. To dělá, dej si to. Pojďte, Já se bojím. cajku. Dej mi foun. Co jako? Jsme na střeše. Pomalu, ale pomalý kroky, jo? Tak. Voda nás může zavřít tady. Tak jo. Ne. Oh, bacha cyklisti. Ježiš. Tady bude naše nová. Natoč se tady musical. Tady bude volna. Jsi má dobrý nápady, co? Hej, hej, tam nechoďte na tu stranu. Someone went on the beach. Jo, On the Jo, byť. Kuba dělá musical. Měl jsi to dělat na tamtý straně. Rus. Ty by mě zajímalo, jak se dostanu dolů. Protože tady ty schody nenávidím. Tak jdem. Počkej to. Je. O, Sandro, projdi se. Však se chci pojít tady. Ne, to je to moc riskantní, že zavolají policajti tady tě vidět. Jdem zpátky. Ta ženská jak čumí z toho balkónu. Jak se na nás podívala. Mávejte jí. Slavní? A mávejte jí. Zavolá policajti. Tak zavolá policajti. No. Se už jedou. Kamo, ty si to vem, já tuhle želehečku, já to... To je můj suvenýr. Ano, tak si to jde do vaku nebo na hlavu. Já zatím hlídám, dělejte. Říkám, mi se tady líbí, Mě to slyšel Boh, no. já bych tady mohla být celou dobu. Mně se na té střeše líbí, bych tady mohla být. Hele, já jsem taky slyšela to bouchnutí, ale to bylo asi nahoře. To jsem možná byla jenom asi, jo. Já nevím, já se bojím. Vlak? Já ne. Bojí se. Co to je? Ano, mami? Prosím? Mami? Ano? No? Komu? Ne, nevolala jsem ti. Ne, já jsem ti nevolala. Podrž to, se dostrčím do tašky. Tohle. Máš tam prsty, dementka. Nemám, fajn mám. Jako... Sandra strká věci do tašky. Proč? Jinak ten vak je z Německa, stál 650 korun. No, jsi spocená úplně. Já vím, A já? taky. Nejsem. Chyba je černej. Co? Mami? Jak černý? Mě to nejde tichnout. Vtipneš Nebo co? to? Co? Mám jít pro kytinu. Kam jdeš? Kam jsi zdrháš? Mám jít pro kytinu, mami nám volala. Jaká kytina? Pes? A co jsi jí řekla? Tak počkejte, to ukončíme. Ne, až venku. Ale jdeme pomalu, radši choďte. Nespěchej ale. Nespěchej. Jo. Protože to vyzvání mě na nás sejde, jo? Takže já tady si nemůžu. Nebo to bude mít také spolu sejde. Jo, strop bezpečný. Ještě dolů. Počkejte na mě. Ne, nebo nic tam nemá kameru. A ty máš... A říkala, já už si nepamatuji cestu zpátky. Jo, Jedu za Sandrou. no tak jdi. To je poslední, že jo? Jo. Ano. Jako vždy. Myslím, že to jde asi. Rovně.
Právě ona tam byla. Jako pračky tam byly. No, jsme tady. Jo, to znám. Dobrý. Prej, a tady se asi řezali hlavy. Jo, tady jsem to říkal. Jako fakt. Jo. Ne, že zároveň tady dětičky a popali se chodítku. Takový zlobý Takový, dětičky. ty jsi zlobil, tak půjdeš na oběd. Tak, a jak teďkom zpátky? Normálně. Jo. Suvenýr. Já jdu pak do házu. No. Jak je Teď já nevylezu prostě, víš jak. Já už jdu. Takže se potom... Počkejte na mě. Ale počkej, já potřebuji, abyste vzali kameru. Já vezmu, pojď sem. No. Kameru musím otočit. Jo. Dobrý? Kachničky. A jdeme pro... Já to vím. Dobře, vem si to, vole. On se bouchl. No jo, jasně. Ej, kámo, do piče. Au. Oh. Dobrý. Neměl jsi dotka časy, vole. A jdem pro kikinu. Tak. Nejsem špinavý? Černej nejsem? Jsi moc černý. Jsem černá furt. No. Takže to bylo v té školce. Teď si zahodil svůj suvenýr. Já ne, já bych to netáhl. Já si pro něj dojdu. Já nevím, jak to netáh, já si pro něj dojdu. OK, tak začneme to dnesku. Takže to jste mohli vidět, jak jsme tam byli jsme na střeše, byli jsme všude. A já nevím, že bude tak 10 lajků, 15, 20. 30. Ty seš blbej, to To nebude. ještě nemáme, vole. No tak, půjdeme do... Já to sdílu na sociální sítě, víš jak. Jo, 15 a víc. Tak půjdeme do Mladých Bukách. Co? Co ne? Jo, tam je. Ne, do Mladých Bukách, já vím kam. Tak půjdeme do prádel, do takové fabriky nebo textence, to bylo, kde se šilo a pralo. Takže to je v tomto videu vše, doufám, se vám líbilo a čau! Čau. Ahoj.